Máte starší webovou aplikaci, která už má nejlepší léta za sebou? Řešíte, co s ní? Ahoj, já jsem Michal Zíma, šéf vývojářů v BlueGhostu a dneska si budeme povídat o tom, jak modernizovat webové aplikace. Nejprve je dobré si vlastně položit otázku, proč modernizovat. Důvodů vždycky najdete mnoho. Jedním z nich může být například nemoderní vzhled aplikace nebo ovládání, které je zastaralé a nepodporuje moderní zařízení, případně pomalost, která přišla s léty. A nebo to může být jenom tím, že vás prostě konkurence předběhla a má lepší aplikaci než vy. A vy tím pádem nechcete zůstat pozadu. Naštěstí je tu ale jedno univerzální kritérium, které vám pomůže při rozhodování. Jaké? Ano, jsou to peníze. Tedy, jestli se vám modernizace vyplatí. Jako majitel aplikace jistě víte, kolik dáte za provoz a za údržbu. Dokážete si taky spočítat, kolik vám taková aplikace vynáší. No a teď jenom musíte odhadnout, co se stane, když budete modernizovat. Při modernizaci by vám aplikace měla vynášet podobné peníze jako předtím a měla by vás stát stejně za provoz. Co se prodraží, je údržba. Údržbou je zde myšleno povýšení technologií, povýšení verzí různých knihoven a dalších součástí aplikace. Cenu vám za to musí říct vývojáři nebo projektový manažer, který projekt řeší. Toto navýšení nákladů za údržbu si musíte porovnat s postupným snižováním zisku z aplikace, když modernizaci neprovedete. Porovnávejte vždy z dlouhodobého hlediska, ale pamatujte, že modernizace prodlužuje životnost aplikace jen maximálně o několik let. Pokud modernizace nedává finančně smysl, můžete s aplikací udělat ještě několik dalších věcí. Například přepnout ji do udržovacího módu. To znamená, že aplikaci dál budete pouze udržovat, budete platit za provoz aplikace, budete platit drobné úpravy na aplikaci, ale nebudete do aplikace investovat větší částky peněz. Je celkem jasné, že taková aplikace přestane časem vydělávat a vy ji budete buď muset ukončit, anebo vyměnit. Světlou výjimkou jsou aplikace vytvářené jako administrace nebo pro interní potřebu firem. Takové aplikace lze v udržovacím módu držet i léta. Další možností je nechat vytvořit celou novou aplikaci, tedy změnit stávající řešení. V takovém případě ale určitě neuvažujte o samotné aplikaci, ale pamatujte na všechny konsekvence. V takovém případě vám doporučuji naše tipy, jakou zvolit technologii při tvorbě webové aplikace a jaký zvolit postup při tvorbě webu nebo aplikace. Oba odkazy najdete pod videem. A když nedává finančně smysl ani jedno z řešení, které jsem vám představil, zvolte to nejjednodušší. Poslední zhasne. Hej, tohle není všechno. Co to znamená? Prostě aplikaci používejte do té doby, než přestane fungovat, nebo než se dostane do červených čísel. Potom provoz ukončete a svůj čas věnujte do něčeho smysluplnějšího. Máte nápad? Přijďte za námi a my vám s realizací pomůžeme. Tak jo, to byl můj dnešní tip. Teď už je to skutečně všechno, pojďme si to shrnout. Jak na modernizaci staré aplikace? Uvědomte si důvod modernizace. Na základě finanční stránky vyberte tu nejoptimálnější variantu. Nejčastěji to bývá modernizace aplikace pro prodloužení její životnosti, udržování stávající aplikace, výměna celého řešení a tvorba nové aplikace. Případně dostaňte z aplikace maximum a pak ji ukončete. A co je z dnešního typu podle mě nejdůležitější? Myslete na to, že se vám vaše rozhodnutí musí vyplatit. Přínos vašeho řešení musí být větší než cena, kterou za to zaplatíte. Pokud vám dnešní tip dával smysl a chcete se pustit do modernizace, jenom vám to přišlo celé nějaké složité, nebo se s tím jenom nechcete trápit sami, přijďte za námi. My vám uvaříme dobrou kávu a se vším vám rádi pomůžeme. Jo, a kdybyste chtěli další dobré tipy, mrkněte na tips.blueghost.cz. BlueGhost plní vaše digitální cíle.